Ahojte. No, není vám zima venku? Není? Není zima? Co? No, to je krásný. Takový kozička tady, viď? Takový kozička krásný. Pojď ke mně tady, pojď. Pojď tady ke mně, pojď. No pojď sem ke mně, no pojď tady, no, koníček taky, no. No jo. Aspoň nadýchají čerstvý vzduch, viď? Panička se o nich dobře stará, viď? No, dobře stará panička.